Já ti půjdu chráčit stát i chodím spát. Jo. Dále mi dovolte, abych představila svědky pana Gintra Kargra a paní Anu Špatenkovou. Snoubenci prohlásili, že spolu vstupují do manželství, že jim nejsou známy okolnosti vylučující uzavření manželství, že navzájem znají svůj zdravotní stav a že zvážili úpravu budoucích majetkových vztahů, uspořádání budoucího bydlení a hmotné zajištění rodiny po uzavření manželství. Snoubenci se také dohodli, že nadále budou užívat společné příjmy do ženichova. Prosím, posaďte se. Láska je slunce, co pálí květina, co krásně. Láska je pohoda, láska je smutek. Motýl je dobrý smutek. Bez lásky žít se nedá. Tak je mi utlo a já ti dám slovo. Vážení snoubenci, dovolte mi přivítat vás, vaše svědky i ostatní milé hosty zde na Kadeňském hradě v Obřadní síni, do které dnes přicházíte říci si své ano. Ano vyslovené v den svatebního obřadu je romantické, zároveň však zavazující. Je to štěstí, když dva lidé, kteří se mají rádi, vezmou dobrovolně na sebe zodpovědnost nejen za sebe, ale i za partnera, za člověka, kterého si váží a kterého milují. Dnes spolu s vámi přišli i všichni ti, kteří vás mají rádi. A dnes, víc než kdy předtím, si přejí, aby váš společný
Zeptám se nejprve vás, pane ženichu, zda souhlasíte s uzavřením manželství s nevěstou slečnou Petrou Španenkovou. Ano. Děkuji vám. A nyní se zeptám vás, slečno nevěstu, zda souhlasíte s uzavřením manželství s ženichem panem Bronislavem Kargerem. Ano. Děkuji. A já v tomto okamžiku prohlašuji vaše manželství za uzavřené. Od tohoto okamžiku vnějším symbolem vašeho vztahu, vaší lásky a hlavně vašeho manželství budou také vaše smutné prstínky. Prosím, abyste si je vzájemně vymítli a hned poté už může následovat vaše první manželské vlíby. Dnešní krásný svatební den, abyste ho naplnili radostí a láskou.
Já bych požádala jako první o gratulaci svědky, o tom rodiče, ostatní svatební hosty. Vás poprosím, pojďte zády k tomu stolečku, ale nemějte si už strany za své. Tak prosím, můžete gratulovat. Děkuji. Jo, dobrý. Už jo?